Dáme mumka si obletí a půjdem. Udělej pápa, že jdeme na pík. Pápa. Ahoj všichni a já vás vítám u dnešního vlogu. Neuvěřitelné se stalo skutečným, opravdu, já jsem začala natáčet vlog. Takže neuvěřitelná situace číslo 1 a neuvěřitelná situace číslo 2, že jsme asi po hodině konečně vyrazili s holkama, protože dneska jedeme na výlet, jedeme do Farma Parku Soběhrady a už jsme tam byli, tam jsem nenatáčela, něco málo jsem vám dávala na Instagram, určitě mě tam sledujte. A dneska teda, protože tam jedeme po druhé, tak jsem se rozhodla vzít sebou i kameru. No a říkala jsem si, že dneska bychom, nebo říkali jsme si s Michalem, že dneska bychom zkusili tu vnitřní část, uvidíme, jestli se dostaneme i ven. Ráno to počasí nevypadalo nic moc, ale teď se to hodně teda protáhlo, musím říct. Tak, osazenstvo je stále stejné, tady máme taťku Michala. Pak tam je trošku vztekající se už Nikolka, protože ta se těší, že jo, na výlet, že jo, Niky? To se těší. No a samozřejmě Vaneska. Tak, no a jedeme dál. Ta cesta od nás trvá asi 45 minut, no tak holky to musí vydržet, bohužel. Tak jedem holky, že jo? Mhm. Vypadá jak na podzim tohle z toho úplně. Na to, že je konec srpna. Co táto? Nic moc, vej. Holčičky nám stihly usnout mezi tím. Spinkají. Spokojené.
Tak jo, my už jsme doma a musím říct, že jsem teda docela uchozená. Hlavně teda byli jsme tam víc než 3 hodiny a holčičky už byly potom hodně unavené. Už mi teďko nespí v kočárku, takže rozhodli jsme se, že pojedeme domů. Prošli jsme si teda hlavně ten vnitřek a ten horní areál, do toho spodního jsme už nešli, protože já jsem úplně podcenila to počasí. Oni teda hlásili, že by mělo být relativně zataženo, ale to sluníčko se opravdu prodralo ven. Já jsem holkám nevzala žádný klobouček nebo tak, takže na to běhání to úplně nebylo, já jsem se bála, aby nedostal nějaký úpal nebo úžeh. No, každopádně prospali se mi po cestě zpátky trošku v autě, myslela jsem, že teda ještě usnou, ale moc to nevidím, slyším tam pořád nějaké šramocení, takže asi spinkat nepůjdou. A uvidíme, co budeme teda teďko dělat. My se určitě najíme, protože jsme si zastavovali pro jídlo. No a co bude následovat odpoledne nebo podvečer, to ještě úplně nevím. Určitě budu natáčet trošku víc dní, nenechám to jenom u tady toho dne z toho zooparku. Spaní se nekonalo? Že? Holky se najedly? No? A stačilo prej. Poleželi si tam kolik? Hodinu, možná skoro až, no ale... Spánek neproběhl, no? Bagr, ano. Ještě řekni, bagr. Bagr. Hrábě. Kýblik. Hvězda. Racek. Kreveta. Tatínek přečetl konečně tolik knížek, že? Co nepřečetl za celý život, viď? Řekni ano. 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 Přesně tak. Naučíme tatínka číst. Co to zase děláš, prosím tě? No, bezvadný. Člověk by řekl, že si budete hrát s panenkama nebo s něčím takovým a ty si hraješ s čím? Co to máš? Bagr. Bagr. Řekni bagr. Řekni bagr. Nikolko, nech si to, já jsem ti tam dala sponečku, aby ti to nepadalo do očí, co jsi tam rozumpačila. By se podělal do zrcadla, jestli se chci na ně kouknout. By se podělal, jestli jsi krásná do zrcadla, no? Tak tady se koukám. Tady se koukám. Budeme vlogovat spolu? Já? Kamera tam je, no? No ano! Budeš malá youtuberka? Bagr řekni. Řekni bagr. No řekni bagr. Bagr. Řekni bagr. Bag. Protřídíte to, holky? Tolik práce, že? A co dělá táta? Co dělá táta? Co dělá táta, no, když vy pracujete? Co? Nepracuje. Táta nepracuje. Táta odpočívá. Tak, taťko, aby ti bylo teplo. Pro jistotu se pro dnešek s váma rozloučím, protože si nejsem úplně jistá, jestli ještě dneska budu něco natáčet. Uvidíme, vy uvidíte. A uvidíme se teda zase nějaký další den. Vy už jdete vážně prát? A já jsem říkala, že to musí protřídit ještě. Aha.
Tak nic. Ty máš v domečku panenku? Ne. A ještě Elza tam je v domečku, ano. Já vás zdravím u dnešního dne. Holky už si tady hrajou, že? Řekni ahoj. Ahoj. Ne, ty se mračíš. O! My jsme právě zjistili, že má dneska celý den pršet, takže to vypadá na domácí program. Zatím neprší, ale už to ukazuje, že tak třeba do půl hoďky, do hoďky by mělo začít, no. Takže dneska budeme s holkama tady doma, že, holčičky? Co? Budeme dneska doma? Budeme si doma hrát? Tak my jsme vyrazili s holkama a s taťkou na procházku. Taťko? No, vylezlo sluníčko, počasí se docela hodně umoudřilo, je docela teplo. Tak jsme šli na procházku a tady tohle je takové naše oblíbené místo, kde se hodně často zastavujeme, když jdeme teda tudy. Protože holky teďko jedou v bagrech a různých tady těchhle z těch stavebních strojích. No. Tak jdeme teďko ještě na hřiště a už je docela pozdě, že? Tak uděláme pár záběrů a jdeme domů, no. Tenhle ten den docela rychle utek. Tak. Jedeme tady. Nazbírali jsme pár ostružin. Počkej. Krásné jsou. Černé si budou na hřišti hodit. Třeba se ještě povede nějaké nazbírat. Je to toho docela dost, no, ale musí nám to dozrát teprve. Holčičky se těší neskutečně na hřiště, vždycky, když se řekne, že se jde na hřiště, tak ty jsou úplně nedočkavé, už si obouvají botičky sami a už tam čekají na chodbě připravené. Tak teď jsou mírně nervózní v tom kočárku, no, když chtějí vystupovat a hrát si. Nádhera. Tohle to až dozraje, tak to bude fakt super. Jako, nemáme to úplně po ruce, tohleto místo, ale nejspíš si sem proto zajedem, aby jsme si mohli nazbírat pár ostružinek. Vanesko, čau. Co ty tam děláš? Co ty tady děláš, prosím tě? Ty. Blbiny, že? Blbiny. No, hele. Tam nějaké byly ještě, táto? Asi ne, věď. To teda vysoko, ale radši ne. Oni ti psi jsou úplně všude. Jinak jsem si teda půjčila od Michala telefon, protože jsem si foťák zapomněla. A jako ten obraz není vůbec celý, jako mi přijde. Teda obličej by se mohlo trošku upravit, jo? Ale jinak docela pěkný. A bude nám pršet, koukám, že jdou mraky zase.
pojď honem, nebo ti uteče táta. Teď už máme úterý a já jsem v pondělí nenatáčela, protože to byl přesně takový ten den blbec, kdy máte pocit, že si potřebujete vystřelit mozek z hlavy. No to začalo hned ráno, kdy teda jako Luzíkovi nebylo úplně dobře. Šlo to z něho teda ze spodu, ze zhora a co si budem povídat, prostě jako venku lilo a když musíte toho pejska chodit venčit, tak s těma dvojčatama je to fakt jako líbůstka, jo. V takovém počasí ještě to je fakt jako super, takže holky byly docela protivné, stálo to prostě včera úplně za prd, takže jsem opravdu neměla vůbec chuť tu kameru brát do ruky, tak jsem fakt vůbec nic nenatáčela. Každopádně dnešek jsme začali docela hezky, ten si zatím ještě tak jako, i když teda pořád prší, docela užíváme a udělala jsem lívance, holky je mají strašně rády, dělám je fakt jako docela často a dělám to, myslím si, asi úplně běžně, jako skoro každý, to znamená ze dvou banánů, pak tam dávám 5 lžic ovesných vloček, potom tam přidávám jedno vajíčko, jednu lžíci kokosové mouky, ono to udělá tak krásně nadýchané potom. Můžete tam dát i prášek do pečení, potom to bude ještě nadýchanější. A pokud máte, tak lžíci jogurtu, protože ono to s tím je ještě takové trošičku krémovější. Tu jsem tentokrát neměla, ale to vůbec nevadí, ono to můžete dělat i bez toho. No a protože je dneska opravdu škaredě, fakt prší už od rána, i když to teda úplně nevypadá, ale ono to na té kameře není úplně tak vidět, jak je to nasvícené to okno. Tak dneska ten den strávíme doma a budeme dělat asi ty klasické věci, které my doma děláme, pokud musíme být doma, což znamená, teďko v poslední době holky mají hodně rády omalovánky, potom určitě nějaké puclíky, knížky, ty u nás jedou prostě non-stop a další hračky tady využijem, co tady máme doma. Bude to náročné, s holkama chodím hodně ráda ven, doma když jsme, tak je to prostě komplikovanější, ale určitě si to užijeme. Jo, to je tak, když se těšíte, že máte čas na vaření, že holky se nějak zaměstnají. No, ale chvilku tam bylo nějak moc podezřelé ticho. Takhle to dopadlo. Kdo je rybička? A veverka. Rybička a veverka, najděte ji. Tam je veverka. Nikolko, máš taky veverku? No, najdi, vymaluj. Jak dělá dinosaurus? Vá! Vá! To je žížela a mravenec, jestli tam někde je. Ano, tam je třeba. No, tam jsou mravenečci. Mravenečci tam jsou, že? Spousta mravenců. Co jsi to vymyslela, Vanesko, za styl? Vanesko? Nebyl jsi čumák. Oj. Tak znova. Dnes ale už nic zajímavého asi natáčet nebudu, takže se s váma teďko rozloučím. Budu hrozně ráda za like tomu videu, pokud se vám líbilo a určitě mě odebírejte, na to nezapomínejte a sledujte mě na sociálních sítích, hlavně Instagramu, tam jsem aktivní každý den. Mějte se hezky a snad se uvidíme u dalšího videa. Ahoj.